kde se jede synchro slaběžkách a tady vidíme tu kábelské tempo, které nasadil hned na samotném začátku rodák z Jílemnice, který rozhodně nebude... Nejlepší stopa Dušan Božíšek za pár okamžiků už zcela bude jistě v cíli. Tak počasí ideální, povrch taky nebylo už je to, takže si myslím, že se tady užijeme. Dáme ta voda vypadá docela teplá, takže když tam skončím, tak aspoň nenastydnu. Pouze vítěz postoupí z dvojice Tomáš Krausek, Jan Škrabále. Rána. Jako zděla a to bez nadsázky. Čtyřnásobný vítěz, co to je pocení světového poháru v čele, ale... Největší překvapení soutěže mužů Jakub Gréfe z té vnější stopy dokázal uspět ve čtvrtfinále, dokázal uspět také v semifinále a teď se bude snažit o další překvapení v této finálové jízdě. Poslední finále dnešního večera RMS Cyclocross Sprint na startu s číslem 15 Jakub Gréfe. Padí mu tady někdo! České barvy v islánské podobě. Startovní číslo 5, francouzský běžec na lyžích, Rony Daragovo. Francouz, který vybojoval jako první pro Francii medaily na olympijských hrách. Je tady na pozvání svého kamaráda, ale teď je velkého konkurenta Dušana Kožiška s číslem 4. Obhájce vítězství z loňské sezóny Dušan Kožíšek, olympijský reprezentant, dvojnásobný medailista z mistrovství světa. No a vedle Dušana Kožíška, poslední finalista dnešního večera, číslo 3, Honza Bartoň. 4 muži, 1 kilometr, 1 výstřel, 1 vítěz. Tak jak to dopadne, jak to skončí, jdeme na start. Thank you.
Francouz tuhle vrátí Jakub Krev a to je hodně tvrdý bojovník, jak nám tady už ukázal Robin Darabel v tuhle chvíli ztrácí na české trio. Čeští borci na tím jedou skvělý závod, uvidíme, jak se popasují s ním prvním tvrdým okamžikem. A pozor, velké problémy, které tak měl v tuhle tu chvíli Jan Bartoň a další pád, do kterého se teď ještě zamotal s Francouzem Rody Darago, z toho samozřejmě těží v tuhle chvíli, jak Dušan Kožíšek, tak Jan Gref. Tohle schádka ke sprintu patří. Tak on tam měl dva konflikty, dva pády, téměř dva pády a Francouz Darago tady hodně ztrácí, ale tady je Dušan Kožíšek při nájezdu do posledního kola. Za ním drží druhé místo Jan Kuger. To by byl největší připadní dnešního večera. Jan Bartoň musí doufat v to, že třeba ještě by Dušan Kožíšek dělal případnou kolizí případný pádem šanci, nebo jako krem. Zatím se tak neděje, protože stále na prvním místě Dušan Kožíšek s velkým násokem před druhým Jakubem Krefem. Finál, finish man české olympijské štafety ze Soči 2014, vypadá to jen pro druhý titul tady z Ostravy a za ním Jakub Krev, který si tvrdě a hodně tvrdě vybojoval účast ve finálové čtyřce a teď na druhé pozici. Jak to vypadne Jan Bartoň proti Rody Darago, ale tady se dvě medvě za dnešního vítěze, který je Dušan Kožíšek. Druhé místo bere a bude zatracený slavět Jakub Krev, ale tady ještě útočí Honza Bartoň, zkusí to, ale nakonec to rozstříbrného může olympijský hned stačilo. Přesně tak, Francouz Darago obsazuje třetí místo, strhující jedinečné finále a závod. Kteří se probili do čtyřky nejlepší. Byli tam tři Češi. Nakonec na čtvrtém místě skončil ve velkém finále Jan Bartoň. Na startu v kvalifikaci v konkurenci 60 běžců na lyžích. Nakonec to dotáhl až na krásné třetí místo Francouz Rody Darago. Na třetí místě druhá příčka a asi největší překvapení celého závodu. Navíc bych mu tedy alespoň osobně přidal titul největšího bojovníka celého dnešního závodu. Se umístil jejím Jakub Gref. Na druhém místě potlesk! Dámy a pánové, vítězem RWE City Cross Sprint 2014 se stává běžec na lyžích, který zde zvítězil také před rokem v roce 2013. A tím mužem je Dušan Kožíšek! Absolutní vítěz, absolutní vítěz, absolutní vítěz a borec na prvním místě City Cross Sprintu potlesk! Dušan Kožíšek, Jakub Gref, Rody Darago a Jan Bartoň, čtveřice nejlepších. It's like it's living in water one way down.
there is no body, there is no self-control.